Tak jo, i kolegové, teda, kteří jsou připojeni přes Zoom, by měli vidět. I vy tady snad všechno vidíte, takže asi můžeme s klidem pracovat. Možná schodím tu kameru, aby zbytečně jsme nezatěžovali ten obrázek ještě dalším obrázkem. A to, co bych vám teda v té první přednášce řady B chtěl nějakým způsobem předestřít, je takový netradiční náhled na to, proč a jak vznikla sociologie, nebo aspoň z části netradiční, z části si myslím, že zase nebude úplně jako nekonvenční. Budu se vás hodně ptát, tak prosím vás zkuste hodně odpovídat. Podotýkám, tak jako když se studenti ptají, tak říkám, že neexistují hloupé či špatné otázky, tak teď obráceně, protože otázky budu formulovat já, tak říkám, že neexistují špatné či hloupé odpovědi. Jo? Takže řekněte cokoliv a bude vám popsáno sluchu. Uh, mimochodem docela zajímavý fenomén, uh, tím úplně odbočím, ale jako, aby jsme to trošku zpestřovali teda těma uh, výzkumama, jak jsem sliboval, tak já teď vytáhnu fotovka a králíka z klobouku ve smyslu uh, výzkumu, který provádíme uh, jak během covidu, tak po covidu uh, napříč teda fakultama na univerzitě. A světě, děv se, to mě vlastně jako vyučujícího vůbec nenapadlo, tak mi studenti vlastně vysvětlovali, opakovaně jsem to slyšel, že to asi jako není nějaká smyšlenost, že v tom covidovém online období bylo vlastně daleko těžší odpovídat na ty otázky toho vyučujícího, ne protože by to bylo přes nějaký to online prostředí a tak dál, ale protože když jste třeba v té velké místnosti, třeba 200, 300 lidí, tak něco řeknete, ale dejme tomu, že řeknete třeba nějakou v zásadě hloupost, ale nikdo si to jako už nebude moc pamatovat a nikdo, zejména z přední řad, jako neví, co kdo řekl vzadu. Ale na tom Zoomu, Teamsu a tak dál svítí to vaše jméno a příjmení typově a proklatě dobře to všichni budou vědět minimálně ten jeden semestr. Navíc, jo, když ta nahrávka bude archivovaná, tak to možná budou vědět až skonání světa, protože víme, že jakmile nahrávka spatří světlo světa někde v Číně, tak už ji nikdy nikdo nikam neodmaže tímto zdravíme bývalou hitmanku Karlovarského kraje, která by o svatbě a jejich nahrávkách mohla vyprávět své. A, a zná už tuhle historii. Tak jo. Tak, ale teď se budu teda ptát já, vy tady nahrávaný nejste, ty, co jsou na Zoomu, tak si to řeknou, tak to taky na té oficiální nahrávce na YouTube nebude, takže si asi můžou dovolit říct cokoliv a pojďme se teda teď ptát na ty otázky, které tady máme. Tak já mám první dvě otázky, jsou asi spojený. Co to teda je ta sociologie a co to podle vás zkoumá? Tak mě vlastně zajímalo, když jste absolvovali typicky na těch středních školách nějaký ty předměty jako základy společenské vědy nebo jak jinak se to bude jmenovat, ale minimálně to tam někde bylo vetknuto, možná dokonce ve víc předmětech. Tak jestli jste se třeba potkali sociologii nebo dokonce v nějakých jiných vysokoškolských studiích, tak co si tak o té sociologii jako myslíte? Ono budeme takhle jako pátrat. Bude super, všech nápadů budeme mít víc. A chvilku se s nima pohrajeme a pak teda půjdeme do toho, řekněme, netradičního uvedení. No to je nějaká věda, která se vlastně zabývá společností. Jo, to je takový jako pěkně řečený a přitom nic neříkající, ale vidíme od toho jako od prvního odpichovacího momentu a pak k tomu, když tak něco řeknu, ale máme teda první, první bod, jo, tak je to věda o společnosti. Kladu teď otázku, samozřejmě, jestli vědou o společnosti nejsou i ty další vědy, které se nazývají sociální či společenské. Rozložení ve smyslu vrstev. Takže to, že na tom nejsme všichni stejně, z hlediska nejrůznějších atributů, abychom to tím nespecifikovali. OK, dobře, může to být jeden z předmětů zkoumání. Ostatně budeme se tomu pak i detailněji věnovat, můžu slíbit. Jasně. O procese, o procese, které Procesy, které se ve společnosti odehrávají. OK, dobře, tak procesní pojetí, no, máme nějaký další nápady? Člověka pohybujícího se v rámci sociálních vztahů. Člověka v rámci sociálních vztahů, no, dobře, OK. Pojďme dál. To má, jako nějaké různé fenomény na konkrétní sociální Jak fenomény ovlivňují různé sociální skupiny, OK, dobře. Nápadu, je to je nápadující, to je definice, jako krásný, no, pojďme ještě dál, imaginovat. že jde rozdělit na sociální statiku a dynamiku. I takový názory se vyskytovaly a vyskytují, jasně, OK. Dobře, tak jo, tak teď prvně řeknu, že vlastně všichni, co tady něco nadhodili, tak měli určitě pravdu. Jako teď myslím svoji pravdu, takovou tu, jak jako politici říkají, já mám pravdu a on má pravdu a přitom to jde úplně proti sobě, tak, tak jsou nesmyslné jako výroky. Ale tady opravdu je to tak, že ta sociologie je opravdu velice, velice jako vrstevnatá a rozličná. A, když to občas doháním do extrému, když nad tím přemýšlím, tak si říkám, že nejenom, že sociologové se jako nedokážou shodnout na tom, co přesně teda mají zkoumat, jak to mají zkoumat, ale nedokážou vlastně ani nějakým způsobem omezit vlastně počet této rozličnosti. Takže vlastně možná ve finále je nekonečně mnoho nějakých jako názorů na to, co ta sociologie má dělat. To podotýkám, může být vnímaný jako přednost, ale taky jako cnost. Mimochodem odkazuju, tuším, že to je v té řadě a druhá nebo třetí přednáška, debata o paradigmatech sociologie a nejednotěj v tomto ohledu, takže tam, když tak se o tom můžete poučit více, já do toho teď zasahovat nebudu. No, eh, pojďme k další otázce, která teda na tom slajdu je teda ještě, a to sice v čem se teda ta sociologie liší od těch ostatních věd, který taky zkoumají společnost a říkáme jim sociální nebo společenský vědy. Tak v čem je ta sociologie jiná? Před vámi tu byl pan doktor Cahlík no. a on nám hezky vysvětloval, že jakoby sociologie, ekonomie i politologie k sobě mají docela blízko. A vysvětloval to tak, že sociologie zkoumá nějaký vztahy ve společnosti pomocí nějaký médií. A politologie a ekonomie už jsou pak konkrétnější, protože v ekonomii jsou médium peníze a v politologie je médium moc. To je pěkný, to dokonce navazuje na Luhmanovu systému teorie, když jsme se teda podívali do sociologie. Dobře, takže sociologie je méně konkrétní než ekonomie a politologie. I tak bychom na to mohli nahlížet. Má ještě někdo nějaké další nápady? No? Dobře, takže sociologie je něco, co se dívá ze zhora z makropohledu. To asi trošku za chvilku spochybníme, přiznávám bez mučení, ale může to být vysvětlení někoho, ale nemyslím si, že je úplně stoprocentně jako platný, respektive myslím si, že v sociologii je těch přístupů právě tolik, že se dokážou dívat i v fotovkách ze spoda, aspoň tak mi velí moje znalost sociologie. Ještě nějaký další nápad máme, v čem se to liší? Já tady možná jako řeknu teď takovou jako trošku kacířskou myšlenku, vím, že mě se kolegové za to nebudou mít rádi, jo, ale já si myslím, že to bylo vlastně historicky tak, jo, s tím vývojem těch různých disciplín, že ono se postupně že z té původní asi jední disciplíny, což byla asi teda filozofie, že odštěpovaly ty jednotlivé dílčí disciplíny, jako byla třeba ta ekonomie, politologie, psychologie a tak dál. A, a pak e, prostě tam něco zbylo v úzovkách někde a tak pár těch filozofů jako zasedlo a říkalo, hele, co s tím zbytkem, tyjo? a jeden z nich řekl, hele, tak tomu budeme říkat sociologie a budeme to dělat, jako, že, když už to tady jako je a takováhle nějaká ta zbytkovka vlastně se potom teda ustavila jako samostatná disciplína. Na nějaký opravdu vlastně větší míře obecnosti místy, souhlasím, a souhlasím s tím, že i primárně, aspoň z počátku, a, a, na té makroperspektivě, ale říkám, pak postupem času se asi a, a, tyhle ty náhledy a, ještě a, změnily. V každém případě už teď na začátek, jo, a, byste vlastně měli střebat, a je to možná jako smutný konstatování o disciplíně, který se vlastně taky věnuju, a, že ta sociologie je takový trošku jeden velký zmatek. Ve smyslu, že vlastně ani neví moc, co dělá, neví, jak to dělá, respektive každý si tak trochu dělá, co chce, na čem chce. Samozřejmě, že když by někdo z vás studoval sociologii a přišel za svými blízkými, oni se ptali, co to je ta sociologie, jak jako nemůžete říct, že studujete jako nějaký velký zmatek, že to asi není úplně jako to top, co od vás očekávají, tak pak jim budete říkat ty relativně bezobsažní definice typu, že zkoumáte tu společnost a pomáháte té společnosti a kde co No a když jsme teda tady jmenovali ty příbuzní vědy, tak zmínili jsme teda, abych nezapomněl, teda ekonomii, politologii, zmínili jsme antropologii, jo? teď teda tu, který říkáme sociálně a kulturní, jo? protože ona ještě ta fyzická, že jo? která měří ty kosti a tak dál, tak to k sociologii asi moc blízko nemá, nebo aspoň nevím o těchhle z těch relacích. Psychologii jsme zmiňovali, myslím, a filozofii jako nějakou vlastně asi výchozí disciplínu, která vlastně do určitý míry je dneska jako zbytkovka, že jo? Aby jsme to uvědomili, že jo? protože jak to tam jako povykrádali tyhle jednotlivé dílčí disciplíny, jak ty filozofie fakt už byly jenom nějaký ty obecní úvahy o soucnu a jiných podobných fenoménech, který jste možná absolvovali někde na střední škole a říkali jste si, pro boha, co to ty filozofové celou tu dobu dělali. A my jsme říkali, že to je krásný, týho, nad tímhle se dá opravdu rozvažovat poměrně dlouho. Ostatně můžu zmínit, že když jsme doma včera debatovali, o čemže dneska budu přednášet, tak mi bylo zřešeno, že to je teda opravdu dost takovou ničem, jo? tyhle ty přemýšlení o tom, jako jak a proč vznikla sociologie a kde se to vzalo a tak dál. Tak možná, že i na tom je něco pravdy. Jo? tak to si samozřejmě z toho odneste, co chcete. Tak jo, tak já vám děkuji za všechny naše poznatky a poznali jsme teda mnoho vrstevnatost nebo případnou teda neuspořádanost, pokud by se to chtěli pojmenovat sociologii. Tak. Ještě akorát slumíme kolegy, aby nám tam do toho někdo nezasahoval? <laughs> Doufejme, že to zafungovalo. Tak, trošku problém té online doby je, že ne všichni uh, jsou způsobilí být těmi uh, online občany či občankami. Tak jo. Uh, tak a uh, já teď udělám takovou fakt jako krátkou myšlenkovou uh, mapu toho, uh, odkud to tak asi ta sociologie jako načerpala vlastně tu svoji mnoho vrstev na to zní daleko líp než zmatek. A, a, a začneme u některých těch jako velkých směrů, jo, a budu rád, když mě vlastně třeba i poučíte, tak začneme nejdřív třeba u toho konzervativismu, tak co jsou asi hlavní myšlenky teda toho konzervativního myšlení. Co Hlásají konzervativci. Máme příklad nějakých českých konzervativců. Ještě jednou, nejméně něco funguje, no, dobře. A vzhledem ke společnosti, co budou říkat konzervativci, je ta společnost to, co je důležité, co nějak formuje toho jedince, nebo je důležitý ten jediné, který... Jako, vlastně... Ideálně pomalu, pozvolně, nebo s tím spíš nic Dobře, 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 dobře. dobře. No a jak myslíte, že nahlíželi na společnost a jedince? A co bylo? Jako, ta společnost byla důležitá nebo nebyla důležitá? No, co, může, co může držet ten stav téměř jako v jednom momentu? Je to ta společnost a nějaký ty hodnoty, normy, nebo, nebo, se to drží samo od sebe, že ty lidi jako si dělají, co chtějí? No, prostě ta společnost je opravdu docela jako je svorník jako jo, v tom konzervativním myšlení, jo, tak na tohle pamatujme. Radši teď nebudu zdravit jednoho nejmenovaného konzervativce, bývalého předsedu ODS a bývalého prezidenta, protože to by nemohlo skončit slušnými slovy, vzhledem k, teda k jeho poslední volební preferenci. Pojďme dál. Co liberální myšlení? Co hlásají liberálové? Případně znáte nějaké liberály? Jasně, nějaká svobodná vůle. Znáte nějaký liberály, ať už teda z dřívější doby, nebo i z... Fromm? To bych neřekl, že byl čistě liberální myslitel určitě. Jasně, v ekonomii asi bychom tam řadili, no. Máme nějaký další? O, ta, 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 ta klasická ekonomie, případně pak navazující ty neoklasici někteří, jo, třeba z, asi Tý poslední doby, myslím tím jako 20. století, jednou z ikon toho liberálního myšlení byl Friedrich August von Hayek. Jo? Takže pokud tohle jméno jste ještě nikdy nevěděli, neslyšeli, nečetli od něj nic, tak vřele doporučuji teda přečíst. Ostatně byl to jeden z těch, kteří teda naopak tvrdě v fuzovkách bojovali proti těm, kdož nebyli na tom liberálním spektru. Je to jeden z těch, kdož vymysleli ty pojmy typu sociální inženýrství pro ty, kdož teda chtěli nějakým způsobem konstruovat ty nové krásné zítřky a tak dále. A to nemuseli být nezbytně jako jenom následníci Marxe. No, no. Ty starší, Uh, přiznám se, že nejsem uh, v té konzervativní filozofii nějak honěný, takže asi nebudu teď vytahovat nějaký esa, ale jako určitě ty starší filozofé jsou, tak já zkusím dohledat uh, ty nejznámější, aby vás tady nezahlcoval nějakýma bez, jména uh, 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 bez nějakého většího významu, tak zkusím, zkusím pohledat, ale předpokládám, že uh, najde nějakým nějakém tom 18. 19. století ty uh, klasické konzervativce. No, a řekl bych hodně blízko k tomu liberalismu, ale bývá to označovaný samostatně a ostatně řekl bych, že už jsme opravdu téměř jako na tom švu, kdy se rodí ta sociologie, tak přichází ty myšlenky toho osvícenectví. Tak s čím přišli osvícenci, a tam ty jména známe asi všichni, protože vám je vštěpoli do hlavy jako úplně drsně. Co? To je asi hlavní osvícenec. Voltaire, Montesquieu, Lidro a mohli bychom asi jmenovat další. Jo? Takže jsme teď jenom připomínám někde jako v té předrevoluční Francii. Podotýkám, aby jsme to teda specifikovali, tak je to teda někdy v tom 18. století, bychom teda tušili, kde se nacházíme. A s čím přicházejí tyhle ty myslitele? Jo? Tak asi vlastně jeden ještě, který nebyl jmenovaný, ale vlastně řekl bych jako opravdu nejliberálnější liberál v fuzovkách v rámci toho svícenectví byl Žánček Kruso, podle mě. Pokud vzpomenete, že jo, na ty jeho jako poučky, že teda opravdu všechno zlé, co se napáchá, že jo, vlastně na těch jedincích, tak teda případ může napáchat ta společnost, ale ten jedinec je opravdu, že jo, ta čistá duše, že jo, neskažená a tak dále. Tak to je asi nejvýraznější teze toho svícenectví. Ale mimochodem, když se podíváme aby jsme viděli teda tedy dalšího svícence, třeba do těch spisků barona Montesquieu, to byl právník, že jo, formálně, tak v tom jeho asi nejslavnějším díle, a taky díky tomu jste asi se o něm učili, o duchu zákonů, Montesquie hlásá, a to je poměrně důležitý i tenhle impuls, jako převzít, to je vlastně jeden z těch svícenenských impulsů, že by bylo dobré odhalovat nějaké zákonitosti, které fungují ve společnosti. Mimochodem, tenhle ten impuls potom převzali mnozí sociologové, ať už teda v fotovkách otec zakladatel ve smyslu, že teda vymyslel jméno sociologii, což byl ten francouzský autor Comte, nebo posléze vlastně i má na něj navazující někteří další, ostatně i Marx vlastně v fotovkách odhaloval svého druhu ty zákonitosti historického vývoje. A je fajn poznamenat, že vlastně to má kořeny už tady, v tom osvícenectví. Jo. Že to není něco, co tyhle autoři teda vytáhli z rukávu a řekli, hele, tohle je moje novum. Oni se tam mohli tvářit, ale prostě nebylo to novum a už v tom osvícenectví to vidíme. No a ještě jeden prout asi zmíním. Americký pragmatismus necháme spát, když tak na chvilku, protože tam ten vliv je relativně už menšinový. A to je fenomen utopický socialismu. Zase se ocitáme někde na tom lomu toho 18. a 19. století. A ti utopičtí socialisté, že jo, to je to, co ještě předchází těm myšlenkám Marxe a mnohých dalších potom jako intelektuálů, kteří teda hlásili nějaké ty světové revoluce a jiné podobné věci. A ti utopičtí socialisté teda vycházeli z toho jasného přesvědčení, že prostě do to bylo všechno špatně, a že ta dělba toho majetku jako nerovná vlastně jako není v té společnosti funkční, že by bylo dobré to nějak přerozdělit a že pak bude všechno veselější, že teda v vlastně, když to podíváme, i nějaký ty zásahy a nějaká ta společnost by možná měla mít nějaký ten primát před tím jedincem. Jo. Takže teď, když to jako stručně shrnu. No, tak konzervativismus a ten utopický socialismus, aby jsme měli teda ty kořeny, tak to jsou ti v vůzovkách hlasatelé primárně. Výraznější je ta společnost, ten celek a tak dál, ten jedinec, to je tak jako něco trošku jako podružního. Když bychom to dovedli do extrému, tak to je takový to jenom kolečkové stroj. A který musí poslouchat. protíkám pak ty opravdu ryze, marxistický teze a na ně navazující Leninské či Stalinské revize jsou toho jasným příkladem. Ono ostatně, když se podíváme do stávajícího Ruska, zdravíme i tam, je vidět, že tyhle myšlenky nejsou stále ještě vykořeněny. Tak oproti tomu stojí ten liberalismus s tím osvícenstvím jako opravdu taková ta volnomyšlenkářská idea, hele, ať si ty jedinci jako dělají, co chtějí, oni nejlíp vědějí, co mají dělat, ať je tady nekazí ta zlá společnost, teď ta jim prostě jako jenom ublíží. Takže to jsou vlastně takový jako fakt dva póly, pomyslná ta řecká skyla, charybda, který, a proto o tom mluvíme, do určitý míry lemujou i ty základní sociologické koncepce. No? Takže teď opravdu jako se ocitáme ještě v době, kdy ta sociologie vlastně není, protože teprve až v návaznosti na utopický socialismus, paradoxně, protože Kom byl sekretářem Sen Simona, jedno z klasických představitelů toho utopického socialismu, tak teprve vůbec vzniká to slovo, nějaká ta představa, co se bude dít, a teprve potom třeba o sto let později vzniká ta pravověrná sociologie. Tak, tyhle z ty myšlenkové kořeny, řekli bychom, pozdního středověku, raného novověku, je potřeba vstřebat, abyste jako viděli, na čem se stavilo a že vlastně to, s čím přišli ty sociologové, záměrně teď neříkám socioložky, protože ty na začátku v podstatě nebyly, a teď jako důvodů, proč nebyly, je asi více, ale ten hlavní byl, že prostě ženy nebyly připuštěny k nějakým takovýmhle úvahám a měly místo úplně jinde než v nějakých vědeckých kruzích a filozofických kroužkách. Tak všechny tyhle ty myšlenky vlastně už byly známí, a jenom nějakým způsobem byly lehce upravený a transformovány těma jednotlivými sociologama a posléze tedy socioložkama, aby jsme je úplně nevytěsňovali z toho vědeckého poznání. Tak, já jenom se posunu dál. A, poslední, ale teď už jako fakt jdeme hodně, hodně daleko, pak ještě půjdeme možná o kousek dál. Poslední taková jako úvaha nad tím, kde se vzala ta, řekl bych, jako opravdu mnoho vrstev na to z toho sociologického uvažování. A, a půjdeme do středověku. Vy jste se nejspíš učili, když jste měli teda nějaký exkurs do filozofie o něčem, čemu se říká spor o univerzálie. Co to bylo? Dokáže mi to někdo nějak rozumně přetlumočit? Pokud jste to nepochopili jako já na střední škole, tak si z toho jako nic nedělejte samozřejmě, no. Nebyl to ten spor, jak se hádali, jestli bylo nejdřív slovo nebo ta věc? No, jasně, no, no, no. A říkalo se tomu spor takových a takových. A Nominalismus a realismus. Neboli, jestli opravdu jako to opravdu existuje, to jsou ty realisté, anebo jestli jsou to teda jenom nějaký ty pojmenování. No. Eh. No a s okolností, za chviličku to uvidíme teda v nějakých trošku jiných konturách, ta debata o tom nominalismu a realismu je další z debaz tý vlastně jako a, filozofický větve uvažování, a, která nějakým způsobem se taky převtělila a, do sociologie. Jo, protože je opravdu otázka, jestli a, nějaký ty věci typu společnosti, společenský třídy a tak dál, jsou reálně existující entity, jestli jsme ti realisté. A nebo jestli je to jenom něco, co jsme si my tady vymudlali a slovně pojmenovali. Mimochodem, abych ocitoval jednoho z nejslavnějších sociologů, dnes teda už nežijících, z, poslední, z toho posledního období, tak třeba německý sociolog Ulrich Beck eh, hovořil o třídách, jako o tzv. třídách na papíře. Říkal, to je prostě něco naprosto neexistujícího a tak dále. To si vybásnili vy společně s Marxem, ale koukejte na to zapomenu, prostě eh, navíc ta současná společnost je ještě někde úplně jinde, než byla za Marxa spol. Jo. Takže eh, i ten nominalismus versus realismus, o kterém jste se teda možná někde učili a možná jste to docela rádi vytěžili, že do toho freudovského nevědomí, taky něco, co vlastně tu sociologii docela bytostně ovlivnilo a panují teda ta dvě přesvědčení, která vlastně mohou žít vedle sebe. Mimochodem, relativně jako ukázka si myslím toho, kde opravdu jako je ten nominalismus si myslím jako na místě a ten realismus není moc na místě, abychom jsme viděli příklad a odkazů v tom teda na samostatnou přednášku z řady a, a, která je tomu věnovaná, je něco, čemu říkáme společenský postavení nebo sociální status, když to je, a, zní světový. Jo, prostě tak nějak je to nějaký konstrukt, který si sociologové a socioložky prostě jako vytvořili, ale jakože by to měl úplně dokonale jako předobraz v realitě, z čeho by se to jako dovodilo. Nemluvím o tom, že to konstruujeme všeli, jak jako různě vezmeme příjem, majetek a tak dále. Někdo vezme úplně něco jiného, poskládá si z toho nějakou jako veličinu, který řekne, že tohle je ten sociální status. Tak to je fakt jako umělý na první pohled. Jo? tak aby jsme měli reálný příklad toho, že to takhle může být. Tak jo, tak a teď jako fakt poslední jako, jako návrat, já to nedělám moc rád, ty historické návraty, ale teď teda jdeme do antiky. Jo? Uh, nevím, co vám říkal docent Sahlík uh, o kořenech ekonomie, uh, nakolik rozpitvával výraz oikosnomos nomos a tak dál, tak my nebudeme rozpitvávat uh, výraz uh, sociologie, ale uh, občas ty společenské vědy, hledají ty svoje kořeny ještě někde v té antické filozofie nebo možná ještě dál. A i tady by třeba jsme mohli, jo, kdyby jsme jako chtěli, aby jsme ukázali, že tohle hra se dá hrát teda i v sociologii a v příbuzných disciplínách, se někam podívat. Jo? Já jsem třeba vytáhl, ale to je proto, že jsem toho za stolik nečestí antické filozofie, třeba dialog Fajdros, nevím, kdo jste ho četli, že jsou taky ty dialogy, který teda prej povyprávil Sokrates, ale protože Sokrates nepsal, že tak to pak zapsal Platon, že tak je otázka, jestli to jako není smyšlený, ale to v tuhle chvíli jako a v tom fajdrovi si, pokud si dobře pamatuju ten základní dělovou linku, tak se ten Sokrates tam spoří o nějakých kritériích krásy s tím fajdrem. To je relativně jako podružný podle mě pro nás tuhle chvíli. Ale to základní, co má zase potom nějaký přesahy do těch společenských věd, proto se o tom teď bavíme, tak tam je nějaká paralela o nějakých fuzovkách zlejch a hodných koních, které vlastně jsou podle mě jednou z prvních teorií toho psychologové by řekli asi jak je to v duši my bychom asi řekli, jak je to v nějaké identitě člověka a v něčem, co anglicky nazýváme self, ale to v tuhle chvíli jako jsou už jenom říčky se slovama. A, v podstatě, když bychom se snažili podle mě pátrat, tak nějaká tahle analogie k tomu více spřeží a hodným zlým konům a tak dál, je něco, co potom Freud přetlumočil TC slavný trojčlence i a superego, nebo George Herbert Mead přetlumočil v něčem, čemu v rámci toho self říkáme I and me, odkazu tedy na příslušný přednášky o socializaci, kde to máte potom Rozpitvaný. A tím jenom ukazuju, že opravdu ta sociologie, ale podobně asi i ty ostatní sociální vědy, tam jenom se tomu samozřejmě detailně nevěnuju, tak opravdu načerpaly ty kořeny poměrně hluboko v těch nejrůznějších vlastně proudech toho filozofického myšlení. A řekl bych, že se nepřimknuli k nějakému jasnému jednomu proudu, ale opravdu čerpali z mnoha a proto je to opravdu tak mnoho vrstevnaté až do dnešní doby. Tak to je to důležité a to je to, proč o tom mluvíme. Tak jo, a protože čas se nám chýlí, tak já teda teď budu rychlejší asi. A my jsme tady hovořili o nějakých společenských změnách, teď teda budeme povídat si o tom, proč a jak vznikla sociologie. Případmu, proč a jak je vlastně přítomná sociologie až do dnešních dob, jo? to je ostatně taky jako asi relevantní otázka. No a nebudu tady teď do detailu pitvat, to, co se můžete najít v samostatném přednášce z té Ačkové řady, ale to základní, co si můžeme říct, tak je, že zrod sociologie je poměrně jasně datován zhruba k tomu, když dochází k té velké společenské transformaci. Teď, prosím vás, se bavíme zejména teda o tom západoevropském kontextu, jo, to, co měli někde mimo Evropu, jako by v fuzovkách pro sociologii nebylo. A sociologie prostě vznikla jako bytostně, řekl bych, západoevropská disciplína, a potom se teprve případně začala šířit, ale to její šíření nebylo tak dokonalý. Protýkám, že se teda ale z Evropy určitě odlila do Spojených států amerických. Jo, top sociologie se dělá určitě v Americe, na rozdíl od Evropy. Ha. Ten přechod do té tzv. tradiční moderní společnosti vlastně znamenal, že opravdu takový ty staré jistoty zmizely konzervativci by zaplakali, bychom mohli říct v tuhle chvíli, ale opravdu takový ten ideál té velký rozšířený rodiny, prostě nás on je to opravdu trošku jako navařený ideál, protože si uvědomte, jaká byla střední délka života ve středověku, to znamená zcela jistě tam nežili prababičky, pradědečkové a dědečkové a babičky umíraly taky poměrně záhy, protože prostě se nedožívali velkého věku, ale zcela jistě po tou jednou střechou se stávalo, že i ty tři generace mohly žít pospolu. Jenom prosím nás protýkám ne, protože by se bezmezně milovali, Ostatně, to i z novější doby a i z české literatury víme, že spisy typu výměnkáři a tak dále hovoří poměrně jasnou řečí, ale protože prostě nebylo ekonomického zbytí. Náboženství bylo v zásadě nějakou dominantní ideologií, když bychom použili že ho, marxistický slovník velký monarchie, které jsou výrazně nadnárodní, absolutistický, žádná demokracie a tak dál, je další, že jo, vlastně jako takový mezník, život na venkově, zemědělská výroba a tak dál. To byly všechno vlastně ty milníky, které najednou jako by se téměř smazaly. Tím nechci říct, že nikdo už nebydlel na venkově a tak dál, ale opravdu ten přeliv uh, lidí třeba do měst, uh, proměna... Uh, Uh, demokracie, město, anonymita, uh, náboženství nahrazený vědou a tak dál. To jsou všechno vlastně nový fenomény. Zmíním ty některé možná méně tradiční, jako je třeba úloha trhu. Až do těch tradičních společností platilo, že trh byl nějaká relativně okrajová kategorie. Některý lidi by měli z toho online vyloučit. Omlouvám se, kolego či kolegyně. Dnes a už dejme tomu po nějakých těch buržovázních revolucí, naopak se ten trh opravdu stává ústřední kategorii. Ostatně uvědomte si, jak to bylo dřív, kdy opravdu ty lidi dokázali si hledat, co se jako vyrobit sami a prostě jednou za čas museli nakoupit to, co jako sami vyrobit neumí. A uvědomte si, jak dlouho byste vy teď vydrželi bez toho, aniž byste nakupovali. Teď nemyslím jako psychicky, jo? že by vám to jako dělalo špatně, že po přednášce neskočíte s tou vaší magickou plastovou kartičkou, jako ji někam oprášit před terminál, ale teď opravdu jako z hlediska těch základních jako věcí, typu potravin a tak dále. Sválně si to někdy zkuste, jak dlouho vydržíte bez toho, aniž byste nakupovali. Prostě nesvádím vás tomu, abyste jako pomřeli teda hladem a žízní. Jo? Počítá se, když si natočíme vodu v kolu, No, počítá v zásadě, a... protože ji taky nakupuju, že jo, no. no. prostě museli byste pít někde ze studánky. Jako, no. Jo, tak to je jenom takový jako návrh experimentu. říkám, že doufám, že teda neseznáme, že všichni studenty úvodu do sociologie teda uhynuli, než aniž by dokončili kurz. Ale tohle je opravdu velký lohom, Jo. Velký lom, který opravdu způsobil aspoň v části té komunity těch tehdy filozoficky smýšlejících lidí o tom, co se kolem nich děje, a ne úplně jako abstraktně smýšlejících, ale opravdu nahlížejících na ty konkrétní procesy, že je potřeba se tomu věnovat. Ostatně bych řekl, že téměř každý z těch velkých takzvaných klasických sociologů, tak říkáme těm sociologům, kteří startovali tu disciplínu, tak teda nějakým způsobem dokonce tenhle ten přechod pojmenoval, typicky nějakými dvěmi názvy, pojmenovali ty dvě různé společenské formulace a dost často tomu taky dali nějaký v fozovkách jako nálepky, typu, že dřív bylo líp, anebo že teď je líp. No, tak tě pro tý... no, to bych nechal jiným. Já bych řekl, že líp už bylo. <laughs> tak... A tady jenom ještě máte teda ty provázející procesy. Jo? Jsou to ty revoluce, ať už teda ty který mění nějakým způsobem to uspořádání, to znamená, že teda místo těch feudálů tady máme nějakou tu, Marx by asi řekl, nepřátelskou buržuazi, vykořišťovatele a tak dál. Změna teda tou průmyslovou revolucí, Marx by teda povyprávěl o tom, jak teda feudální v kapitalistickou společnost se měnila. Mimochodem, co myslíte, jak na to nahlížel Marx, co bylo horší, ten feudalismus nebo ten kapitalismus? Byl horší, jo? A feudalismus chválil. Ano, no. no, no. Měl, měl na to nějaký jako jasný názor, nebo to bylo všechno špatně a musí to přijít jinak jako. Feudalismus byl horší trošku. Feudalismus byl horší? kapitalismus je ta další vývojová linka. Která směřuje tam kam chceme. Směřuje tam kam to přijde, takže to bylo. Asi asi v zásadě to by byl jako ten uh, základní náhled skutečně, ano. Děkuju za něj. Eh, tak jo, eh, pojďme dál. A eh, teď kladu otázku, jo, a myslím si, že jako vlastně na ní jsou odpovědi. Ostatně odkazuju eh, zase na samostatnou přednášku, která v cyklu A je tomu věnovaná eh, nějakým těm pokusům eh, popsat ty soudobí společnosti. Jestli náhodou k něčemu takovému nedochází v těch posledních desetiletích v těch soudobých společnostech, jo. Eh, Přechází se od moderní společnosti k něčemu, to se pojmená všelijak, já ty názvy vynechám. A zase, druhý se možná všechno starý. Jo? Pokud vidíme skutečně některé politické strany v Česku, nemluví o tom, třeba když se podíváme po Evropě a po světě, tak opravdu to vypadá, že s těma demokratickýma principy už je téměř sámen míst. Jo? Dokonce toho někteří radují. S městem je možná taky téměř sámen, že jo? vznikají nějaké ty suburbání oblasti, tendence že stěhovat se z města a tak dále s trhem je možná taky ámen. že jo? minimálně teda vznikají jako velký problémy, že jo? je možná taky ámen. Měli jsme že jo, věci, jako je Hiroshima Nagasaki, kdo ví, co budeme mít, takže skutečně je to asi složitý. Jo? Rodí se zcela nový fenomén, který se dřív ty společenské formulace neznaly. Tak jako došlo k odklonu od náboženství k vědě, tak dneska poměrně často se hovoří v českém jazyce poměrně pěkně o takzvaném něcizmu. Víra v něco. Říká se, že opravdu poměrně hodně lidí věří v něco. E, dost často věří v různé fůze různých stávajících náboženství a tak dále. To je prostě úplně nový fenomén. Něco takového dřív nebylo. Prostě buď jste byli tam, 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 nebo tam, anebo jste byli mimo to. Dneska si to můžete sfuzovat tak, jak chcete, a každý může mít vlastně svoji víru. A teď to já neříkám s odsudkem, to je prostě jako konstatování faktu. E, fragmentarizace je něco, co provází ty životy v těch posledních desítkách let. Jo? E, vědění se nějakým způsobem podivu hodně rozpadlo. Životní styly jsou velice různý. Dřív prostě bylo tak nějak jasný, e, tohle je dobře a tohle je špatně. Dneska se používá i ta anglická fráze everything goes. Všechno je vlastně jako možný. Nic není dobře, a nic není špatně. A teď já neříkám, že to je špatně, jenom konstatuju, že prostě k něčemu takovému jako docházíme. takže věda asi nabyla problému. Jo. Nejvýraznější mezník, připomínám, druhá světová válka. Jo. koncentrační tábory, e, e, ty atomové bomby, ale i ta válka jako taková jsou vnímaný e, jako totální selhání prostě toho vědeckého pokroku, ve který věřili ty osvícenci mimochodem. Jo. Takže osvícenská idea začala, někdy v tom 18. století a tak někde v půlce toho minulého, dost drasticky, teda nejspíš u konce. Nebo aspoň takto věští ti, co se věnují těm úvahám z řad postmoderní a jiných podobných přístupů. S demokrací špatně, s průmyslovou revolucí jestli špatně a tak dál, ale to, co teď nastává, to si myslím, že můžeme poměrně jasně říct, není to, co věštěl Mark, že bychom přecházeli k bezstřídní společnosti, nebo aspoň to valná většina sociologů jako nevidí zatím. Tak jo, a pojďme teda ke klíčovým rozporům sociologie, který všechny možná nestihneme, ale tak aspoň budeme mít kde navázat příště. A poměrně rád musím říct, nekončím na té přednášce, protože je pak pěkný, že se třeba zvědaví, přijdete jen kvůli tomu, jak to dopadne. Jo. Tak. První výrazný rozpor, jo? něco, čemu asi sociologové by tomu možná tak úplně neříkali, ale zejména ve filozofii vědy se to takhle traktuje, proto já to využívám. Holismus versus individualismus. Teď můžeme na to nahlížet jako na to, co zkoumat. Jo? Tak jak říkal kolega, ta sociologie to zkoumá spíš tam z vrchu a pak ty některé jiné disciplíny to zkoumají spíš ze spodání, třeba psychologové, že budou zkoumat tu duši toho konkrétního jedince. Ale to není to primární, co nás asi sociologie jako štěpí. To primární je, jakým způsobem ty fenomény zkoumáme. Já klidně můžu zkoumat nějaký velký fenomén. My se to pak v jedné přednášce ukážeme na fenoménu kapitalismu. Já ten kapitalismus můžu zkoumat opravdu jenom z vršku, prostě budou mě zajímat nějaký ty atributy toho kapitalismu. A nebo můžu zkoumat ty jednotlivý kapitalisty a z toho se skládat ten obrázek toho kapitalismu. No? A podle toho jsem v fotovkách ten holista metodologický nebo individualista. Mimochodem, sociologie je hodně v fotovkách právě holistická v tom uvažování a málo kdy individualistická, ale jsou výjimky. No? Když bych teď tomu přiřadil ty jména těch klasiků, tak tím výrazným holistou byl určitě třeba Emil Diergheim, aby jsme zmínili tu francouzskou tradici, stejně tak asi před nimi Comte, a stejně tak asi Marx se bychom řadili za holistu. No, Naopak, ten poslední z těch klasiků, odců zakladatelů, německý autor opětovně, Max Weber, byl zcela příznačným individualistou, jak se to pak vyložíme v samostatném přednášce, věnovaném právě tomu, jak nahlížel na původ kapitalismu. Takže obě tyhle perspektivy jsou v tom sociologickém myšlení přítom. A nemluvím o tom, že tenhle rozpor pak ještě rezonuje v dalších. Jo? Teď máme teda tu mikro versus makro, navazujeme na to, o čem mluvil kolega. Já jsem samozřejmě nebyl s ním domluvený na tom, že mi to nadhodí, aby teda pak jsem byl slavný, že teda jako o to mám taky nějaký slide. Ale tady si teda vypučíme Něco ze slavní knížky Randala Kolince, to je jeden z největších teda, sociologických teoretiků a ve velký opravdu knize, která se jmenuje Theoretical Sociology, udělal následující škatulky, říkal Mikro, to je to, co si lidi v průběhu svého bezprostředního prožívání myslí, co říkají a co dělají. No, to jsou doslovní citace z jeho knížky. A Makro, to jsou nějaký rozsáhlé dlouhodobé sociální procesy. A může to být tak, že některé sociologické přístupy se víc soustředí na tohle, a někteří se víc soustředí na tohle. Neexistuje jako jednoznačná danost, že všichni sociologové jsou jenom tady. No, prostě jsou i ti, kteří opravdu zajímají ty jedinci a nějaký ty jejich jako reflexe toho, co se v té společnosti děje a tak dál. Tady mimochodem potom máte od opětovně teda převzato to, co řadil mezi ty makroteorie, z těch asi známých třeba marxismus, na něj navazující teorie konfliktu, pak teorie sociální změny a tak dál. Mikroteorie, kterým je věnovaná pozornost typicky teda v té řadě A, je nějaká ta koncepce toho já, na něj navazující interakcionismus. My budeme mít samostatnou přednášku o sociálním konstruktivismu strukturalismu, sociolingvistika, sociální směna, všechny tyhle teorie. No a jsou potom sociologové a teorie, které se snaží nějakým způsobem ten mikro, makro, řekl bych, rozpor, nebo téměř rozbouraný most, nějakým způsobem sjednotit a opětovně přemostit. Collins to příznačně nazývá, že to jsou takzvané mezoteorie. My se potom v rámci samostatné přednášky seznámíme aspoň teda se základními obrysy teorie strukturace, kterou stvořil Anthony Giddens, jeden asi z nejslavnějších soudobých sociologů, autor teda britské provenience. Jinak tady máte zmíněno, že třeba Collins tam zařadil i teorie komunikativního jednání od německého autora Habermase, taky poměrně slavná. Podotýkám, že těch teorií, které by tady mohlo být zařízené, bude víc. Ostatně my společně s Gidencem má se vykládat nebudu, protože mi to přijde tak složitý, že bych vám v tom zamotal hlavu ještě víc než sám sobě. Ale budeme společně s Gidencem si ještě vysvětlovat Burdio teorie, která je další z pokusu to nějakým způsobem tyhle perspektivy směřovat. Tak. Poslední, o čem se krátce zmíníme, konsenzus versus konflikt, takže poslední rozpor necháme, když tak spát. A jsou prostě sociologové, kteří jsou bytostně přesvědčení o tom, že to, že společnost nějak funguje, mimochodem základní sociologická otázka je, jak je možný řád ve společnosti, to si tak pamatujte. Sice implicita, většinou tahle otázka je přítomná, ale skoro každý sociolog odpovídá na tuhle otázku. Jak je to možné, že to nerozpadá každý den, ale že to naopak drží při sobě. A, a jsou tady tací, kteří říkají, důležité je koncenzus. konsenzus nad nějakými základníma hodnotama, normama a tak dále s tím přišel jako první už komt, s tím mimochodem před kontem přišel už ten jeho fuzovka, vlastně učitel Sen Simon. A ne nadarmo to jako první přišlo ve Francii. Když si uvědomíte, tak ty životy, to Simon simona mohl a tak dál, ty byly limované permanentníma nějakýma změnama, ať už to byla nějaká ta revoluce, jako bínský převrat a tak dál. A ty lidi prostě prožili třeba pět, šest různých politických režimů. Jo? Takže jestli o něco stáli, jestli se vlastně něco přáli bytostně, tak to byl vlastně nějaký klid v údovkách, pomyslel nějaká stabilita. A říkali, když tady budou nějaký ty jasné hodnoty, normy, jde a tak dál, tak to všechno bude fungovat. A optimálně oni měli tu tendenci říct, a my vám je vnutíme. No, tak to je to koncenzuální pojetí, který má ten silný uh, uh, nádech do té Francie. No a konfliktní pojetí. Netřeba si říkat, že asi jeho základním zástupcem byl Karel Marx a mnozí není na něj navazující, ale i mnozí na něj nenavazující. Existuje i marxistický verze konfliktu. A tady máte takový pěkný popis, nakonec já to ocituju, popis od profesora Kellera, to je asi jako jeden z největších českých sociologů, který přetlumočil opravdu mnoho z těch teorií. A on říká, že Marxův svět by mohl vypadat například tak. Společnost byla původně v podobě společnosti pospelná pospělná, pospolné, neposkvrněná třídními protiklady. Pak se tomu stavu ocizila, prvotním říchem soukromého vlastnictví. To je poměrně uh, pěkná paralela od Killera, Za což piká tím, že je souzeno projít slzavým údolím třídních bojů. To jsou všechny ty formace. To otrokářství, feudalismus, kapitalismus. Tímto utrpením však bude vykoupená a po zkoušce posledního soudu. Poslední soud je podle něj diktatura proletariátu, to už v některých zemích proběhlo, jak tušíme. Je čeká stav relativní blaženosti a smíření v podobě bezstřídního komunismu. Tak to je skvělé sociologie, stránka 112. Tímhle rozporem se dneska rozloučíme, příště ještě si k tomu něco řekneme a navážeme posledním rozporem. Já vám přeju pěkný den, kdybyste ještě měli jakoukoliv třeba ještě otázku individuální, přijďte, jinak se budu těšit za týden. Naschle.